Tak možná jste zaznamenali v rámci Adapter Awards, my jsme soutěžili s naším projektem Živé haly Likovo, která se zrovna promítá tady na tom plátně za vámi. Já bych možná začal spíš než specifikací těch samotných produktů bez tou filozofií. Proč jsme se vydali tady touhletou cestou? Proč jako stavaři jsme se aktivně zapojili do vývoje těch vegetačních stavebních prvků? Kam bychom to chtěli směřovat a vůbec jaká je zkrátka naše vize? Takže s tou klimatickou změnou, která se v dnešní době diskutuje, tak my vnímáme jeden problém. Dneska všichni upírají pozornost jenom na emise skleníkových plynů a všichni jsou přesvědčeni o tom, že prostě skleníkové plyny jsou to jediné, co má na vině tu klimatickou změnu, kterou právě procházíme. Ale čím dál víc výpočtů, které se k nám dostávají z řad akademiků, čím dál víc se tady o tu problematiku zajímáme, tak tím víc věříme tomu, že právě i stavební činnost člověka má to oteplování našeho okolí na svědomí. Jenom pro vaši představu, já tady dneska nemám svoji prezentaci, na kterou jsem zvyklý a která mě usnadňuje ten projev, ale pokusím se to teda aspoň nějak zevrubně popsat. Představte si, že jenom na území České republiky každý den se zastaví asi 10 hektarů půdy. S tím, co už jsme dneska slyšeli během dne, během konference, tak víte, že během léta na metr čtvereční země dopadá ze sluníčka v podstatě výkon 1000 W. Takže když si představíte nějaký 2 metry čtvereční plochy během léta, do kterého se opírá slunko, tak je to v podstatě jako jeden přímotop, který vám visí někde v koupelně na chatě, když si potřebujete přitopit. Že? Takže je to vlastně obrovský výkon, který k nám přichází z toho slunce a v případě, že se nepotká s vodou, v případě, že se nepotká s vegetací, která tu vodu transpiruje do vzduchu, tak samozřejmě to teplo se odráží a v plný míře se podepisuje na oteplení nebo na tom tepelným přídavku toho svého okolí, jo, do kterého přijde. My samozřejmě tady toto zohledňujeme, protože, jak jsem řekl, u nás každým dnem se zastaví 10 hektarů půdy. A pokud by se ta situace v tomhle měla zmínit, tak my vidíme právě jako východisko v tom urbanizovaném prostoru, podotýkám, jo, aby se ta krajina s tou globální změnou nějak popasovala, tak je potřeba přijmout těch opatření mnohem víc. Ale my tím, že jsme stavaři, tak tu pozornost upíráme právě k tomu stavebnictví a proto přicházíme s vegetačníma prvkama, jako jsou zelené fasády, zelené střechy. Výhody zelených střech už jste dneska všichni slyšeli. Výhody zelených fasád jsou velice podobné a já věřím, že skutečně v tom urbanizovaném prostoru ve městě tady tohle to má svoje místo. Už proto, aby jsme zvelebili to prostředí, v kterým žijeme, aby jsme ho nějakým způsobem ochladili, aby jsme v něm dokázali fixovat vodu, která sem dopadá v podobě srážek a moc to neumíme v tuhle chvíli řešit. Ono totiž v té zástavbě je dvojí problém. Jednak to, že když tu plochu zastavíte, tak tam najednou není ta voda a zeleň, která může se s tím teplem ze slunka přicházejícím vypořádat. A druhá je, že ta zastavěná plocha samozřejmě nedokáže absorbovat tu srážkovou vodu, která sem dopadne. Takže on ten problém se potom prohlubuje na druhou. Co se týká technických řešení zelených střech, na mě bude navazovat Hanka Kocmanová z firmy 7 Top, která předpěstovává rozchodníkový koberce, takže ona, co se týká té vegetace a těchto detailů, to potom rozvede lépe. Já jenom teda nastíním, jak vypadají ty řešení, jejíž realizací se my ve firmě zabýváme. Co se týká zelených střech, tak je to klasický trojvrství uspořádání, kdy my vlastně jako realizátor nastupujeme na střechu s dokončenou hydroizolací. Na tu střechu pokládáme ochranou textilii, což je vlastně geotextilie o různých gramážích podle typu střechy i vegetace, která má potom na té střeše růst. Na ochranou textilii klademe drenážní folii, která má dvojí funkci, jednak odvádět přebytečnou vodu z té střechy pryč a jednak v sobě nějakou část té srážkové vody akumulovat. Ta drenážní folie je potom uzavřená filtrační textilií, tak, aby se vlastně drenážní cesty v ní nezanášely substrátem, který je vrstvený potom nahoře jako ta poslední vrstvička a ten substrát je vlastně držený ve vznosu, jak kdyby na té filtrační textilii, která se opírá o tu drenážní folii pod tím. Co se týká toho, jakým způsobem dostat substrát na střechu, je několik variant. Pokud realizujeme maličkatý střechy na garážích, na nějakých altáncích zahradních, což taky děláme, tak zpravidla se dodává pytlovaný substrát, který se prostě ručně na střechu naháže. V případě trochu větších střech se dodávají substráty v big bagu, což je velký kubíkový až 5-kubíkový pytel, který zvedne rameno jeřábu a ten substrát se na střechu vysýpá.
taková nejsofistikovanější varianta dodávky toho substrátu je silocisterna, kdy přijede prostě auto s 40-kubíkovou cisternou, pneumatickým dopravníkem a ten substrát se nahoru na střechu vlastně vypumpuje vzduchem. Pokud jde o vegetaci, tak bavíme-li se o extenzivních zelených střechách, to ještě bych možná zmínil, na to jsem zapomněl uvést vlastně to základní rozdělení zelených střech, kdy zelené střechy dělíme na extenzivní a intenzivní. Extenzivní zelená střecha má takový povrch, jako vidíte tady vedle. Je to střecha, kde jsou vlastně zastoupeny suchomilné druhy, které nevyžadují externí závlahu. Ta střecha je relativně bezúdržbová, i když samozřejmě ne úplně. Ta druhá varianta zelené střechy je intenzivní zelená střecha, čím se v podstatě rozumí zahrada na střeše baráku. To systémové souvrství je tam udělané hlavně proto, aby přebytečná voda z té střechy mohla odtékat, ale víceméně pod pojmem intenzivní zelená střecha si představte cokoliv od trávníku nahoru. Jo, takže takhle asi. Co se týká skladby těch intenzivních zelených střech, je to velice podobný jako v případě extenzivní zelené střechy. Zase je tam tohleto trojvrství uspořádání. Liší se mezi sebou ty jednotlivé komponenty, zejména drenážní desky. Jo, mají úplně jinačí hydroakumulační kapacitu. Pro vaši představu, pro extenzivní zelené střechy se používají drenážní folie s hydroakumulací od nějakých 5 do 15 litrů na čtvereční metr. V případě těch intenzivních zelených střech to může být klidně 30 litrů na metr čtvereční. Plus samozřejmě nějaká retence v rámci vrstvy toho substrátu, kdy ta vrstva se liší pochopitelně podle toho, jaké rostliny na té střeše mají růst. Jo, jenom tak pro hrubý zorientování, pokud chcete mít na střeše zavlažovaný trávník, tak se zpravidla uvádí, že potřebujete minimálně 20 cm vrstvu substrátu pro to, abyste tam dlouhodobě bez problémů tu trávu drželi. Ve chvíli, kdy budete výš, budete chtít mít na té střeše nějaké keře, stromy a tak dále, tak se samozřejmě uměrně ta vrstva substrátu dofukuje. Takže tolik asi k zeleným střechám. Pokud jde o zelenou fasádu, tak model vidíte přede mnou. My děláme zelené fasády ve třech různých řešeních. Tady tohle to je zase to nejméně náročné, kdy používáme stejně jako pro extenzivní střechy tady tuhle tu suchomilnou vegetaci. Je to mix rozchodníků. Výhoda tohohle toho řešení je v tom, že potřebujete minimum vody k tomu, abyste dokázali tu fasádu zavlažit. A samozřejmě i její údržba je poměrně nenáročná, protože na rozdíl od lučních směsí, které používáme ve fasádách taky, jako třeba právě na té hale, tak tahle ta fasáda nevyžaduje řez a samozřejmě nevyžaduje ani tak náročnou technologii z hlediska přihnojování a tak dál. Jo, čili to je jedna varianta fasády. To řešení je takový, že vlastně jdete do obvodové stěny nosnou konstrukcí, což je konstrukce stejná jako pro jakoukoliv jinou provětrávanou fasádu. To znamená, do obvodové zdi jdou kotvy. V kotvách jsou spuštěný L-kový nebo T-čkový profily, který vlastně vytváří tu provětrávanou mezeru mezi budovou a fasádou samotnou. Ty profily jsou potažený PVC hydroizolační folií, která v tomhle případě je suplovaná nerezovou deskou v zádech toho modelu. Přes tu hydroizolaci do toho nosného roštu jsou nachytány vlastně horizontální profily, které tady vidíte. Mají speciální tvar tak, aby se ty jednotlivý předpěstovaný moduly fasády vlastně na to nacvakly, stejně jako kazety běžné kazetové fasády. Jo, čili takový asi řešení. Jinak vždycky vidíte, že mezi každým tím modulem je 40 mm škvíra, kudy prochází kapková závlaha a přebytečná voda je vlastně sváděná po zádech té fasády do sběrního žlabu, které je vždycky nad každým stavebním otvorem, ať je to okno, ať jsou to dveře, tak vždycky samozřejmě z té fasády nějaká voda odtéká, i když je jí minimum, pokud je ten systém dobře odladěný, ale musí se na to myslet, tak aby prostě všechno fungovalo dobře a vypadalo to pěkně. No. Jo, takže já myslím, že jsem asi naplnil čas. Pokud máme ještě nějakých 8 minut na možné zase dotazy, mm-hmm. diskuzi. Jo, takže jsem k dispozici, budu rád, když se na něco zeptáte. Jaké jsou tam tepelné vlastnosti vlastně té fasády, jestli taky brání prostoru tepla a izoluje? Mm-hmm. Jo, samozřejmě. Bude vždycky záležet na tom, jakýma rostlinama tu fasádu osadíte, respektive jaký typ zelené fasády zvolíte. Samozřejmě ta suchomilná vegetace má minimální nároky na spotřebu vody, ale tím pádem také minimum vody transpiruje do vzduchu. To znamená, ten odpar je téměř zanedbatelný a ten chladící efekt tedy taky. Jo? Ale pochopitelně, tak jako každá provětrávaná fasáda, je tady obrovský plus už v té provětrávané mezeře, kterou proudí vzduch.
A to znamená, je tam vrstva kvalitního izolantu, což ten, a v tomhle případě dokonce stojící vzduch je. Protože pokud máte provětrávanou fasádu typu, řeknu, trapézový plech, provětrávaná mezera, tepelná izolace, barák, tak ten plech se ohřeje na poměrně vysokou teplotu a ten vzduch tudy proudí tou mezerou. Když to tady v tomhle případě, ten vzduch zatím, respektive jeho teplota, se rovná vlastně teplotě okolí, ten vzduch je tam stojatý, se dá říct, takže o to lépe to funguje jako izolant. Nevýhoda možná je, že právě díky té provětrávané mezeře během zimy to nefunguje jako tepelný zaizolování, pokud tak jako velmi málo. Jo? Samozřejmě něco to tomu přidá, ale není to, jak kdybyste přidal do té fasády 10 cm polystyrenu. Tomu, že to vaše fasáda není ufukovaná, ale chtěl jsem se zeptat, máte také recepty pro takhle orientace ke světovým stranám, máte recepty pro stěnný a polostěnný? Jo, určitě. Teda dneska všechno musí být blok, vnitroblok, no tak jestli taky, jestli taky je šance jít dál. Jo, jasně, chtěl jsem o tom mluvit, díky, že jste mě to připomněl. Samozřejmě, tak jak jsem zmiňoval výhody tohle toho řešení, tak ono má i nevýhodu a to je právě třeba v té orientaci, protože tahle ta vegetace preferuje slunné stanoviště. Jo, takže my vlastně ty rozchodníkové fasády používáme na jižních, jihozápadních stranách budovy. Samozřejmě sever, východ není optimální. Tam volíme právě druhy, které jsou do toho stínu vhodnější. Mám se zeptat, jestli teda v té závaze používáte výhradně srážku vodu, a jestliže ano, tak jak je to potom s údržbou toho zvlažovacího systému? No, v případě projektů, který realizujeme kompletně, tak využíváme srážkovou vodu, případně mix srážkové vody a vody, vyčištěné vody odpadní. Jo, tak je to v případě haly Likovo, tak je to v případě budovy Likonoe, kde skutečně na kořenové čistírně čistíme odpadní vodu z budovy, jak vody černý, tak vody šedý, a mícháme je v retenční nádrži, což je zpravidla jezero s otevřenou hladinou s vodou dešťovou. Tu směs vlastně obou těchto vod využíváme k tomu, aby jsme ty vegetační systémy zavlažovali, ale samozřejmě máme už i realizace, kde prostě byla touha po zelené fasádě, ale ani ne tolik po, řekl bych, tom ekologickým, jakoby po té ekologické odezvě nebo ekologickým zisku, takže se tam zavlažuje i vodou z řadu. V případě samozřejmě, že využíváte dešťovou vodu nebo vyčištěnou odpadní vodu, tak musíte myslet na to, abyste správně ošetřil filtraci té vody, protože ta kapková závlaha má tendenci se ucpávat. Jsou tam speciální zaregulovaný odkapávače, z kterých odtíká voda stabilně v čase. Je to díky tomu, že je tam takový labirint, který funguje jak přetlakový ventil, dejme tomu, jo. A aby se nezanesl, tak tam musíte mít zařazenou filtraci alespoň 130 mikron, což se dá v dnešní době bez problému docílit tím, že namontujete vlastně na nátok diskový filtr, který může být jak automaticky, tak manuálně praný. Čili je to relativně jednoduchý tohle to opatřit. Jsou nějaké další dotazy? Nevím, jestli to zaznělo, že jste se ptal na množství té vody na zavlažování. Tady v tomhle tom případě, v případě té rozchodníkové fasády, je to kolem nějakých 3 litrů na metr čtvereční a týden. Takže fakticky úplně minimum. Jo, v případě těch lučních fasád se pohybujeme kolem 4 litrů na metr čtvereční a den. Takže obrovský rozdíl samozřejmě v těch rostlinách. A zkoušeli jste tyhle ty fasády? No, díky poruše. Díky poruše a samozřejmě během 14 dnů ta vegetace začne hodně rychle strádat, ale je to takový, že když to podchytíte ještě v době, kdy se to nezlomí do totálu, tak se to dá ještě rozproudit. jsou to velice životaschopné rostlinky tady tohleto. Tak jako obecně u zelených střech, může to taky docela vidět, že ty suchý období prostě přežijou a potom, jakmile zaprší, tak do týdne 14. Přesně. Se to nastartuje. Jo. Stejný parametr. Což můžeme, nebo my to máme jako na nadace partnerství na webových stránkách, že měříme na těch zelených střechách, které máme v otevřené zahradě v areálu, měříme teploty, vlhkosti, všechno, tak je tam vidět velmi pěkně na datech z přelomu srpna a září loňského roku, kdy bylo sucho, ale na přelomu srpna a září zapršelo, tak tam
to nádherně vidět i v datech, že to skutečně takhle funguje, že prostě v době toho sucha ty zelené střechy, přestože jsou zelený a byly dokonce i intenzivní, prostě vůbec nefungovaly, protože prostě bylo sucho a ta jejich teplota byla podobná jako na střechách, které nebyly zelené, ale ve chvíli, kdy zapršelo, tak do týdne ten efekt se znovu jako vyhoučil a to v těch datech. Jo, je to všechno o té vodě, to tam funguje jako, jako to tepelný médium vlastně a jak bych to řekl. I proto je hrozně složitý jakoby přesně nadefinovat parametry těch zelených střech, protože tak, jak se všichni ptají na ty návratnosti a tak dál, tak ono se to chová chvíli jako izolant, chvíli jako vodič právě podle toho, jak moc je to nasycený vodou. Takže ono vyjít jakoby z nějakých parametrů, když jsou proměnlivý, tak je fakt náročný. No. Znamená to teda, že když máte realizaci, která je zásobená ta závlaha srážkou vodou, že jste napojený zároveň teda pro, v případě, že by bylo dlouhodobý sucho na pitnou vodu a zalývali byste pitnou? Nejsme, ale máme celý ten systém dostatečně nadimenzovaný. V případě tady téhleté haly, ona má svoje jezero, do kterého jsou svedený dešťový vody, jak přebytečný ze zelených střech tady této haly. Ona krom těch fasád má vlastně i zelený střechy. A do toho jezera máme svedený dešťový vody i z hal ostatních, které navazují tady na tenhle ten objekt. Čili té dešťové vody je poměrně dost. My zatím saturujeme potřebu těch fasád jenom z vyčištěné vody odpadní, která vzniká v té hale, ale v případě, že bychom s tou vyčištěnou vodou byli deficitní, tak z toho jezera s dešťovou vodou máme možnost právě tu nádrž závlah dopouštět. Jo, a protože to jezero je v podstatě napojený, dá se říct, hladinou i na úroveň podzemní vody, tak jsme nepředpokládali, že bychom někdy mohli jako být úplně bez vody, čili za ústění řadu tam nemáme vyřešený. Tak jo, pokud nejsou žádné další dotazy, tak děkuju. Poděkuju panu Dvořákovi asi za všechny. Díky.